Já vás vítám na kanále Létající kokří. Jsem moc ráda, že jste se na kanál vrátili a dneska bych chtěla pokračovat v miniseriálku Psích vychytávek. Měl by to být díl 6. A to tipem, jak pejska zabavit při sichravých podzimních večerech aneb lízací podložka. Lízací podložka, dám sem fotku, jak vypadá nenaplněná. Je to taková věc z přírodní gumy s výstupkama a mezi ty výstupky se patle nějaká dobrota. Lízací podložka určitě tady není novinkou, už 5-6 let sem prosakují zprávy ze zahraničí, že se u nich používá s úspěchem a tenhle rok je to velký hit i u nás. Lízací podložka používá se na zabavení psa, takže hodně lidí to používá, když jde do práce a nechá mu tam tu podložku nebo několik podložek, pejskovi to trvá třeba hodinku, dvě, než si to vyluští, vylíže a pak usne a probudí se, až když pejsek přijde, až když páníček přijde z práce. Využívá se třeba na zmírnění stresu, protože údajně nebo tvrdí se, že pejsek, když si vylizuje, že mu to připomíná vlastně cucání matčina struku a tím se uklidňuje. Takže to se taky používá i na to uklidnění, když pejska potřebujeme po náročním dnu uklidnit, je vystresovaný, můžeme mu dát tady tu podložku, anebo třeba u veterináře, kdy pejsek je hodně citlivý na to ošetření a skrze to, že odvedu pozornost na ty ňaminy, na tu podložku, já toho pejska můžu ošetřit. Ale tady pozor, protože po internetu nebo po Facebooku koluje video, jak si panička obmotá hlavu strečovou fólií na patle burákovým máslem a jde psovi stříhat drápy. Může se stát, že ho někdo třeba z okolí nebo něco z okolí vytrhne z toho zájmu na tu paštiku, na to máslo na hlavě a on se může leknout a paničku kousnout, nebo panička ho může střihnout do krve, pejsek se lekne a může jí kousnout v tom afektu. Pozor na to, nedělejte to. I když jedna zahraniční veterina má tuhle tu lízací podložku plus balíčku odměny, patlaví plus deku jako takový emergency balíček, který si tam můžete koupit. Tak. Takže je to dobrý třeba u veterináře, střihače jsou taky videa, kdy se to nalepí na vanu a ten střihač mezi tím toho pejska osprchuje, než on si to vylíže. Já vám teda ukážu, jak to vypadá, protože to musím mít schovaný. Já mám teda dva druhy, takhle mám jenom placičku a pak mám tady ve tvaru mističky. Tak, dáme květušce, zavoláme Boltíka. Boltě, pojď! Tak, zavoláme Boltíka a tady vidíte, jak ten pejsek soustředěně pracuje a v klidu, takže je to dobrý, když toho pejska potřebujete unavit a zabavit, když se vám nechce moc chodit v té plískanici. Tak Boltík nám teď kadí, tak počkáme, až to dodělá. Čím to můžeme plnit? Můžeme to plnit konzervou, doporučuju typu paté, protože to znamená, že bude to namletá do stylu paštiky, pak mletý maso, pokud jste barfaři, vůbec není problém namlít maso, nebo třeba tavený sýr, prostě něco, co se tam dá napatlat mezi ty mřížky, nebo tady má takový ťaplíky, takový capliky, výstupky. Prostě cokoliv vás napadne, nebo rozemletý jabka, jablečný pyré. Boltě, pojď tady, tady, pojď, to prokakal. Jo, takže tak. Další, co pokud máte velkýho psa, klidně použijte nějakou takhle stoličku nebo stupátko, aby ten pejsek tam pohodlně u toho stál, aby tam nebyl skrčený, neměl ten hrudník skrčený a mohl pohodlně u toho dejchat. Pokud si pejsek u toho chce lehnout, klidně ať si u toho lehne, jo, je to o tom, aby mu to bylo pohodlný. Jinak tady jsem to pochopila, že to vychází z body to brain, což je akreditovaná metoda u lidí, kdy fyzickým jednáním si můžeme vyvolat pozitivní stav mysli, takže tomu pejskovi to musí být příjemný. Jinak u lidí, já mám od téhle paní, té autorky té metody knížku, jmenuje se Hlava vzhůru, takže znáte to, máte chodit páteř narovnanou, bradu nahoru, rozevřený hrudník, aby se vám dobře dýchalo a jakmile takhle budete chodit, tak i to tělo bude vysílat tomu mozku signály, že je vám dobře, že jste okysličený, že má vyplavovat ty endorfíny, tak si myslím, že to vlastně vychází z téhletý metodiky. Klidně mě opravte, jestli ne. Každopádně
používejte i nesmekavý povrchy, aby tomu pejskovi se to nesmekalo. Jo, a takhle ten pejsek krásně. Pokud vám to chce kousat, tak bych mu ten hlavolám okřikla bych ho, nebo bych mu to vzala. Prostě potřeba, pokud máte nějaký pejsky draky, naučit, že ta práce má být klidná a takhle kontinuální, jo, ne aby vám to hned zničil. Jo? Tak jo, takže to je ode mě všechno. Já budu teda taky sedět rovně, ne takhle jak pytel brambor. To je ode mě všechno. Moc děkuji za pozornost. Pokud se vám video líbilo, poprosím o like a hlavně poprosím, pokud nemáte zaškrtnuto tlačítko odběr, o odběr, protože z toho mám obrovskou radost, když se objeví další odběratel. A jako tradičně, mějte se rádi, bavte se se svým psem a zase někdy ahoj.